Barvaň na levici. Takže klient přijel z bolesti v oblasti tříselného kanálu. S tímto problémem už jsem se setkal několikrát, takže v podstatě vím, že často bývá jeli, jako jsem obsoval oslabený, po kterém budu vlastně jako při prvním testu. Jo? No vlastně zvedneme do testovací pozice psoasu, jdeme nádech, výdech a jdeme test, jestli je psoas silný a psoas nekladl vůbec žádný odpor. Jo? Takže psoas máme neaktivní, dále jdeme iliacus, výdech, úplně bez síly. Jo? Teď v podstatě hledám synergistický nebo antagonistický vztah, který se vzájemně ovlivňuje. Často bývá naproti tomu přepracovaný piriformis, který si vyzkouším palpačně a je citlivý. Jo, vidím grimasy na obličeji, poprosím tě dát si dva prsty na piriformis, super. Tak povol. Zase si zvedneme testovací pozici do psoasu. Výdech a psoas drží. Psoas drží, vyvíjím dvakrát větší sílu než předtím. Jdeme testovat iliacus, nádech, výdech, iliacus taky drží. Kdybychom chtěli třeba vyzkoušet therapy location, což je tohle, třeba na bránici, která taky bývá často přetížená, tak si uděláme na bránici, uvidíme, jestli to s ním psoasem něco udělá. Dáme si nádech, povol tu nohu do testovací pozice, výdech, a úplně slaboučkej. Jo, skoro se tam ta noha neudrží. Takže tady máme jasný vztah piriformis psoas iliacus. Teď v podstatě budeme zjišťovat, jestli je přetížený iliacus s psoasem nebo piriformis. To se vlastně dělá tak, tomu se říká systankivní dveří, že aktivujeme piriformis do vnitřní rotace, pojď. Máme to vnější rotace, povol. A znovu tím jsem aktivoval vlastně systankivní dveří, výdech, a iliopsoas je ještě slabší. Jo, takže tady to je v podstatě, ještě uděláme iliacus, tady to je vlastně test na to, jestli je přetížený iliacus psoasem do piriformis. Výdech, úplně lehoulinkou sílu dávám. Tak, teď si půjdeme na zem, vyvalcujeme si pravou výždy, necháme si na tom dostatečně dlouho záležet. Pojď takhle si sem, tak máš plochu. Mám si na to sednout, jo? Jo, pojď tak čelem, nebo takhle buď, já to půjdu na druhou stranu. Aha, a možná kousíček, nebo dobrý takhle. Jo. Jo. A sednout a pravou. Ukážu tě. Normálně se na ten válec nejdřív posaď. Pojď ještě kousíček dále, ty mám prostor já. Jo. Já to budu dělat zrcadlově, jo? Ty budeš dělat pravou výždi, ale proti tobě levou. Takže posaď se jenom na váleček. Tak, převalíme se na tu pravou půlku. Ještě se posuníš na tu pravou půlku na tom válci. A nahoře na zadku je takový bod, tady to koleno pokrč. On se ti prodlouží jižďový sval. A nahoře je ten bod, který jsem já mačel, který bolí. Jo. Cítíš? Jo. Tak a ten válcujeme. Tak já dám na chviličku pauzu, protože tady to bude trvat 2 minuty a bylo by zbytečný, aby jsme to tam měli celý. Tak jižde jsme doválcovali, ty si pojď zase lehnout na záda. Tak a to nám zase otestovat ten psoas. Tak povolnou, povolí, asi nastavím. Výdech a proti. Psoas drží. Nádech, výdech a proti. No a pojď. Nádech, výdech a proti. Nádech, výdech a proti. Proti iliacus. Nádech, výdech a proti. Nádech, výdech, proti. Nádech, výdech, proti. Nádech, výdech, proti. Ještě jedno. Výdech a proti. To je to nám hezky zesílilo, tím pádem jsme na ten vztah přišli. Jo? Potom se ještě dělá zjišťování, jestli je to třeba od kolene nebo od kotníku, ale to třeba někdy jindy.